Měl jsem televizi, jo. Ještě za váma dobře. Vidíme, start je připraven. A první z prvního běhu. Já. Tak
Dráha, uvolněte dráhu. A na čele zatím Andrštová, Černošice. A těsně sledovaná Rýmerovou z Kolína. A děvčata bíhají do posledního kola. Na čele stále Andrštová, těsně za ní Rýmerová z Kolína. Tato děvčata už mají dostatečný náskok. Yeah. Pojď ven, Nulo, pojď! Zaber Vendy! Žádám chlapce z Dobříše, Mělníka a Týnce, kteří mají skákat skok daleký, aby se dostavili k prezentaci. Dobříš, Týnec, Mělník. Vedoucí závodník v běhu na 1500 metrů se blíží k cíli a je to závodník s číslem 11. Metrů starší chlapců. Je tam vzadu, podle mě. No, předposlední blbec.
Místo, aby se natlačil dopředu, tak... Předposlední je, no. A žádá mladší chlapce, kteří doběží 1000 metrů, aby si dostavili prezentaci a prezentace bude provedena za deskočiště o stopu o tyči. Na startu o 200 metrů. Ještě jednou, mladší chlapci, kteří poběží 1000 metrů, dostatu se k prezentaci a prezentace bude provedena na startu 200 a start 200 metrů je za tyčerskými doskočišti. To nemůže. Gregor si mu tak o půl kola. Hlad. 8:50. Nic. Prosím tě, ty jsi nenapekla, nenavařila. Řízečky nejsou. Já bych si to vzal z vlastních strojů. Takže ještě jednou žádám mladší chlapce, kteří jsou přihlášeni k běhu na 1000 metrů. První se. Druhý úsek, v pořádku. Yes! Také v pořádku.